Já už jsem zvyklý na angličtinu. Jo, taky. Když jak hraju na tom Eastu, tak jsem prostě zvyklý. Počkej, aha, já hraju s tebou, vůbec tak budeš naštvaný. Že ti to budu vyžírat. Jasně. Ne, tak Jak jako, mám to když taky uvidím, nasraný. že to nebudeš mít, tak já ho prostě zabiju. I will protect you. Kam jdeš? Jo. Já jak mám tady ty kulíčky, tak No. vždycky vlastně mignu do toho, do miniona a dá to ani tobě. Jako mě a tobě, jako peníze. First light of Jo, jsi mi říkal už jednou. Tak já jenom říkám, aby se nedivil, že mu zabijem miniony. Jo, Jirko, víš, to vysvětluješ. Aby na mě nebyl Doufal jsi, naštvaný. Jirko. No, really. Put that apple on your head. A snažit se lářitovat. Víš, co to je, Jirko, lazitování? Halo. Slyšíš nás? Jo. Já vždycky zapomínám, když chci říct tak zapomínám vždycky, co teda dá. Víš, co to je lazitování, ne? Možná. Takže ne. Do toho velkého musíš šít. Jo, s těma malýma mi nepomůžeš. Tyjo, mástra tam máme, to bude pochoutka, já zakempím do keříku a budu ho šikanovat. Aha. Tak jo. Stand and fight. Jo. Aha. Pojď, aby nešikanoval on tebe. Tak víš, že ten support je jako master úplně na hovno. Tak víš, ne, z minulé, z poslední hry. Rally to me. No, to je no. Já jsem se ani neškrt, ty vole. Takže furt do mě šli. Boha. Jenom lází tu, počkej prostě, až budeme mít málo životu a pak do něj. Jedno totok. Hitní. Říká lazitování. Ty ho zabiješ před smrtí. Jakoby. On už skoro umře, ale ty ho bouchneš a on umře na jednu ránu. Připrav se, za chvíli skočíme na ně. Pane bože, jsem to flashl. Já jsem to nestihl. A to jsem ti ještě varoval. Ever vigilant. Kde je ADC, kde je support. Snaž se to lázitovat. Počkáme o junglera? Nemá jo. Dobrý. A jo. Nemají. Pojď dávaj toho kašpárka, ty vole. Já z toho kašpárka jsem úplně v prdeli vždycky. Kurva mě zima. No, aspoň tak. Nějak takhle se tam myslel? Fakt jo. No to si je hráč, ale jako ty miniony prostě na tu jednu ránu. I must not fall. Já ti to předvedu, asi ne, a takhle. Jo. To je lazitování. Počkáš, Prostě lazitování než to jako minioni. poslední úder. Chosen of the sun. Pro nich nemusíš mlátit vůbec a počkáš jenom na poslední úder. A když to takhle děláš, jako když vůbec do nich neútočíš, tak Tak bys měl mít největší vryzeš farmu. vlastně lineu First light. a když jako na tebe nemá, tak Tak to dělají i profíci, no prostě. Stay at the vanguard. Já se zblázním z Yuki. Ona s těma smajlíkama furt. Ever vigilant.
Teďka. No. Stal. Feel the sun's glory. Nechce přečít. To... Rally to me. Aha. Tyjo. Aj. Škoda. To mě tam zastavila. I will break their line. Feel Já jdu beka. An enemy has been slain. they'll have to get Ally has through been me. slain. No já jdu beka, tak tu být opatrný, za chvíli přijde master. Jo. A až se vrátíš ty, tak je, nebo ne, nemusím, dobrý. Jsem se chtěl něco koupit. A nakašlu na toho zatím. Ten se chvíli spadne. Počkej, on je ten Nunu AFK? Asi jo. Není to náhodou ten. Není to Jungler. jungler. Jungler To by víš. měl smite. Rozumnej jungler. No tak není rozumnej a chce nás zmást. The sun always Taky možný, ne? Uvidíme. A? Pojďme dozadu, víc. To ukázal. chosen of the sun. Ale jo, je jungler, no. To je blázen. A ještě se neměl ukazovat. Ještě někoho nemá. Stay at the back. Teď okrát umře. Ale to říkám, ty. Mám multi, no. Jo, tak počkej na tu rozumnej. moji. Já ho vždycky stunnu a ty musíš stihnout poslat ulti, no. Chosen of the sun. Dobře. A já mám jako kdyby 2 stuny, když se to povede. Ally has been slain. A fokusneme když tak. Jinx. Potom. Mám se radši projít se to domů vrátit. Always Ne. Vracej se domů. Co bys Máš tam heal dělal? nastavený? Teda jako No. bojujou se. first light. Až tady bylo ne. Mám ultinu. Teďka. Break their line. Koukám, že nemáš špatnou farmu. Aj. Vrať se. Nejhorší. I will Škoda. protect you. Škoda, no, oni pomačkali všechno. 2krát heal a ještě... Oni teda mají taky, tak já jdu dát vardu. Ever vigilant. Dali jsme topko. Výborně. Myslíš, už mám chodit? Aha, Aha, jeden, ještě mám. pozor. Mám Všiml farmit. jsem si. A to stačí, budu to ještě stačí. Aj. Utíkej. Jdu back? Nebo ne? Kolik máš HP? Ever vigilant. No, běž. Máš lutinu už? Ale za 30 sekund. Myslím Michala. Jsem to říkal právě. Že mám ult. Jo, Aha, tak nic no. proč?
No, stejně už tady nejsou. Já si tady Jo. zatím nafarmím. A Uh, pak taky půjdu veka. nás tady ještě tam nějaký. Ale mi se nedařila řitovat. Mám malý damage. The sun always rises. No prdele. Stay at the vanguard. Co tady dělá Kasadin? Nevím. On tady byl, protože byla tady Ashy. No nic. Ne, zkusíme ultinu? Nebo ne? Ne, musíme Jasně. nechat, aby prostě, aby to trochu pošli. I will protect you. Já bych ji chtěl, ty vole. Protože Ne. jenom láři tu je nepušuj. Protože by nám mohli utíct. Chosen of the sun. Běž zpátky, ať tě zbytečně neubírajou. Ty jsi nic nenakoupil? Zatím ne, já se střím na stativku. Ally has To been jsi neviděl. Tak to jsi měl, máš šetřit víc na damage. Tak já se asi rozběhnu. Za chvíli, až bude trošku blíž. I will protect Teďka. you. Tak nic. Ser na to. On po ultině zase to nepoužil. Stand and fight. Ale Mástra se bojím už. Už by mohl být Tak tady jo. někde. Rally to me. Já mám 1000, asi půjdu nakoupit HPčka nebo obranu. Ok. To je ani jeden, ty. Já psát. Na mobilu. Já si koupím totok. Ještě na boty mám. an enemy has been Ever slain. vigilant. Počkej na mě, do ničeho se nepouštěj. ASS. Kde SS? Je u vás. Oh. I must not fall. Tak kdyby možná použila ultinu a jeden ještě hit, tak by mohlo být po něm. First A když light tak approaches. nešetři rovnou jako na tu stativku. Kupuj si to postupně, protože pak jsi slabý. Dobře. Always rise. Aha. Utíkej. Stay at the vanguard. Mhm. Tak, sorry no. Good job, no. Jak ty Dvě pičky ultimy, 4 ty vole. na jednu majnu, ne 3. Mhm. Tak pojď semka, já to tady nezvládnu. Já bych teda. na jednoho skočil, ale nevím koho. Ne, jsou tam 4, to je nedáme. No, ale když půjde Já pod mám ní, nulový damage. půjde podvěž nějaký. Pa tenhle. No, tak. Nic asi nebude. Ale jo, bude. Kurva. Tak pojď. Tak pojď, co ne. Pacha master. Oh shit. Já musím. I will protect you. Tak už jsi ten. Dobře, já. Mohlo být už po něm teda. To je debil toto už. Já jsem návnada, jo.
No, ten Nunu, on si nabere tolik HPček z těch minionů. A je. Dobrý, netrefilo mě. Máte ultimu nebo ne? Já nemám. A mám docela málo HPček, aby jsem se do ničeho nepouštěl. Já bych šel na tu Eši tam na tom midu. Mám málo APček, tak bych se měl asi vrátit za chvilku. No, Ale rovnou budu se brát, zkontrolovat. nebo nechoď na ně, já si myslím, že je to zbytečný, no na tě nepůjdu na ní, ale budu zachránit to. Aspoň tu věžku. Ona za chvíličku padne. Já tady mám vardy. Ona se recallovala. Aha. Jo, zachránil jsem mi. No, ten dlouho nevydrží, ale... Co se tam děje? Prdele. To asi nepomůže, co? Nevypadá Tak, moc. on se hraje. Tam radši ani nechoď. A pozor, do ti ze zadu. Jo. To bylo tak teda. Stone jsem mohl koupit. I must not fall. Pozor, master. A když tak nemá ulti, no. Dej mu kvéčko na zpomalení. I will protect you. Killing spree. Shut down. Ever vigilant. Ale... There will be some. Máš ulti, no? Už? Za 10 sekund. A ty, Michale? Jo, mám. Rally to Šel me. bys nám semka? OK. Jenom vemu redko. Ale musíme to dělat postupně, protože když dáme stun a pak ty dáš hned totok, hned, když ještě má stun, tak jako to je trošku špatný. Dobře. Já se vrátím na chvilku, jo? Jo, já to tady vydržím. Trochu. Takže stunout, počkáš až vyprchá ulti. stun a pak ultinu. Pak neudělá totálně Protože nic. to je zbytečný, že jo? Neudělá nic. V podstatě už No. bude mrtvá, když by totok. No, jasný. Sun always rises. A já Ale mám ten master, ještě vole. to ultinu, Ale tak já ho jdu znásilnit zezadu asi. nechoď tam ještě, ona je tady. Spíš musíme fokusnout tady totok. Ty zkusím mě zničit tu Jinx. No, ale... Ultinu si nechám. Protože to budu potřebovat potom. No jo, ale když fokusneme tu Jinx, tak už na potom nebudeš muset nic. Jo, dobře. Já tady jenom rozhendám vardy. Máte Jinx SS? Pani kam tam? Prdele. Kam tam? Nevím kde. Tak vidíme tady okolo sebe všechno, ještě mi zbývá jedna varda. They will be. Ona si šla bez tak nakoupit, co říkám. Jo, No je tady. je tady jenom. Znásilníme ji za chvíli. Necháme to pušnout, ať jsou blíž u nás. Ale padne mi zas, jo. Tak jako Tak. když to dva, Oh. no, utíkej. No, jo. Ten mě tak ne, no, hrozí, no. Ever vigilant. On tě zaslovuje. Oh. A ještě Eši. AKA? No, AKA to jsem jsem prdeli. říkal, a že půjde to tak. Nechoď do toho. Proč?
Já jsem nevěděl na koho skočit, jak jsem skočil na toho Nunu, no. To byla špatná volba. Měl se dát Jo. Eši. Jo. Ta dá větší perdy. Já si to uvědomuji, že to byla blbá volba. A Nunu ještě je asi ten tank, ne? Takže No je ten má to. docela dost HPček, takže to nebyla moc dobrá volba. No sice jde AP, ale nějaký životy taky má. A on když my jsme měli štěstí, protože tam nebyli ti minoni, jinak by se napapal. Je dost, no. Chci to nechat. Ty to nechám. A proč? Ty když měla double buff. Neměla. Měla. I to vyprchlo, to blůčko, ale. Měla jenom redko. Jo. Chudák to. Dark má jenom to, jsem asisty jenom. Tak já jsem support, mě to nevadí. The sun always rises. Hlavně, že vyhrám. Jestli teda vyhrám. Chosen of the sun. Že ten mid není Mám nějak moc mám ulti. A co ty, Darku? Já mám taky ulti. draka. Zkusíme? Nebo... Já to tady zavarduju. Nedáme. Tady jednu, Hrem. tady druhou. Tak už Dělej. běž do toho. Stand and fight. Já to potahám. Jdu. Master. Máte tam Jinxku? Ever vigilant. Ser na něj. Zbytečně to dala. Já si počkám na toho velkýho. They'll have to get through me. Co si teďka kupuješ? Já si sestavuju toho krvožíznice a něco na brní. To anděl něco, nebo co to tam je. Guardian Angel. To, až tam budu, tak ti to řeknu. Připrav se, když tak, kdybych mě to vyšlo. Ale nevím, jestli mě to vyjde. Stay at the vanguard. Aha. I will protect you. No, jde sem. Pozor. I must not fall. Možná dám jinému. First line approaches. The sun always rises. No běž do toho, do minionu. I must not fall. Opravdu. First line approaches. To jsem nechtěl. Ty vole. Jak to? Sorry. No jenom jsem zabil jenom. Já jsem psal a pak jsem nevěděl toto. Ale jo, máme pošli topko až k inhibitoru. Skoro. Je to někdo na Magic? Jo, no.
Voli prdel. Ještě tolik máme, takže... Ever vigilant. Dobrý jsou na topku. Pojďme to pušnout. Michale, Chosen of the sun. A? bodko, víš? Jo, jo. Topko nebo bodko? Bodko. Jo, jo. Stay at the vanguard. A kdyby tam někdo byl, jeden šemp, tak jenom No, do simulej. věže. No, to dáme. Jenom do věže. Já mám manu. Jo. Nic Tak nenadělám. už je tam blučko. Máš spawnuty. Tady? Nahoře. Ne. Ne. Tam je vlastně redko. Tady a tady jsou redko, vždycky to je do protivky. Já vím. Rally to me. Já jdu dát vardy. Zkusíme tu ulti, nebo ne? Ne, ještě ne. Já to tady musím zavardovat. Nejdřív. Ty zatím farmy. Já? Do prdele. Říkám jich tému Jirkovi. Rally to me. Tady XD po něm. Pojď sem. Pojď se sem do křoví. všichni do keře. Ani možná půjde za tebou. Ale asi už ne. No, Já jsem si vzala. možná uvědomila, že jsme tam my. No asi určitě si to počkejme uvědomila. tady. Aha, ona ví, že jsme tady. Já si přijde. Ale Ona ano. tam má vardu. Jo, No tak A protože jo. jinak by tam nedávala totok. stejně. To má jaký potíže. I will protect you. Za 45 sekund drak, pojďme na něj. Jo, Já dám ward ještě Jo, ty máš tam to, jo? k midu. já vám to zase tanknu. Always rises. Když dáte kvěčko, tak tap, tak to tam vidíte. Já vím, no. 8 Kurňa, sekund. Dáme tady. mi to nefunguje. Must not fall. Dva si budou pro taky, pro draka. Nejdou. Ani ne, ani... Tak už pojďme semka. Ale máte někdo vardu? Vigilant. Ne. Nemám. Že semka to tady přezeď, když tak. Mám. Do prdele zase, ale jo, už tady bude. Tak ne. Půjdeš tam blíž, ať mi to nebere. Ajaj. To neveme. Máme draka? To na ní? Máme. Jo. Tady byl někde, no, tady je. Jo, chudák. Oh shit. To je blbý pro něj. Má blbý. Protože mám nějaký killy, co? 2 stuny a neměl co dělat. Tak jdeme, Já půjdu beka, ne? já si taky půjdu, nepůjdu. Já si chci nakoupit, víš? Půjdu Já tak. si taky půjdu nakoupit. Postav armory. si teďka, si postav lář Vipra. Cože? Říkám tému Jirkovi. Jo, já si Lář koupím red Vipra. To je omen. takový ten modrej Jak se to píše? Last Whisper. Máš tam 40 attack damage. Je to takový modrý luk. To je modřejší píše, no. Last Whisper. Last Whisper, jo? No, Kam teď? I will protect you. měli bychom jít. Ty běž na mítko a já jdu na bodko. A já? Taky se mnou. Tyjo, já doufám, že to stihnu. Nestihnem. Já bych mohl zabít to toho značené. mástra. Ah, Tam. Je. aha, to ty silná, chceš ne, do tady mě, ta. co? To. Já tam jdu pomoct. Radši. Já jsem.
Čekaj 5 sekund. Oh shit. No, to dáte sama. Ne. Jo. Je dole. A je. A pozor, no. No no. Dobrý. Já musím na ten mid, měl jsem na ten mid. A proč tam nejde ten? Kasadin, on jenom farmí v jungli, nic víc nedělá. Já nevím, No, to je trouba. retard. My to ještě projedem. A ještě se, proč se neportnul na tu věžku? Na midovou. On se portnul k nám. K vám teda. Debil. Vigo. Tak možná by to jako nestihl, no, ale... O, stih. Protože třeba jako ten master už to mohl mít skoro zničený. No vidíš to. Pane bože ten. No. To byla moje zásluha. Já jsem šikovný chlapec. Já jsem to dobře pořešil. Ty říkáš, to je největší kravina, ale vyřešil jsem. Vigo. Teď si postavím ten spirit watch. Dražší. O, Ha, Dobře. support, ty vole. Já si myslím, že jdou k nám, protože nikde nikdo není. přesně. Vidíš, vedle? Jinx? Někde tady. Rally to me. A teď půjdou na mid. No, Albut. Ale master. A proč jako ne? Jako my Já s takovou nevím. prohrajeme. Ty vole, neser mě, ty vole. Už ti tam jdu? Práku jeden. Práku. Víš, co udělala? Víš co? Tady jednu, Mě skurvila Eší. tady druhá. Já ji nenávidím. Hele. Jupí. Do prdele. Ty vole, piča jedna. Dobrý. Tě chcípla. Neš. Chápeš to? Chcípneš. Ne no. Než ty. Ne no. Jo, chcípla. Best support. Jsem potahal. Do věže, jenom do věže. Jo. A to tanknu. Nemám manu. Nevím, co budu dělat jako. Nemají na mě. Budu do jungle. A to máš za 55 sekund až. Ne, Škoda. ale mohl jsi nám pomoct jako na midu. My bychom je vyndali, oba dva. Magic. Shield. Teďka jsem si musel fakt koupit ty boty. Doufám, že v tom videu zase nebudou takový zvuky. Shut down. Tak. Ever vigilant. Aha, ona jde AD.
Mohl bych zabít Nuna. Pojďme na bodko to pušnout, tu věžku. Ne, pojďme draka. Zvládne to my dva. Jo, já to natankuju a ty musíš do toho šít. Drak je v pohodě celkem. Ale tyjo, tak až tak, já jsem myslel, že mám víc armoru teda. Jak máš armoru? No já mám 313 a stejně mi to dává hrozně hodně. O to se ani nemusíme postarat tam. To se pušne samo. Jo. Ally has been slain. Se půjdeme projít někam. Asi měl málo životu, já jsem si musel jít nakoupit. A pojďme asi... Pušněte rychle to bodko. Jo. Do věže. Jenom do věže, běžte. A utíkejte, kdo Zpátky. vám tam. Pojď. Ajaj, Za mnou. jsem v prdeli. Mám A jdeme na ultimku, jo? Jsme na mid. Ach jo. To jsem Nikdo není, že jo? Jo, nedalí tam jde. Žena pomůže. Jo, ani ne. To je špatný. První eší. Teď na něj. Ten vám dá takovou pecku, ty vole. Mě ne. No ale viděl, že on se jmu Jirku skoro na celý život. Úplně v pohodě, no, ty vole. No, ho nesmíte ho nechat natáhnout tu Lucian tak. Já se neuvědomil. Mě to neuplížilo, že jo. Ublížilo tě to taky. Taky no, ale... Já No, mám mě hodně, úplně Ale ty skoro, máš ty. větší lifestyle, no. mám lepší lifestyle a větší HP. Větší Teďka si armor. dostav tého Angela. A pak Infinity Age. Já si postavím Spirit Viage. O co to je? Chosen of the sun. A pak nárazně budu v Frozen Hero. Ever vigilant. Pro 3000 HP mám. Já si myslím, že šli barona. Fakt? Tak blbý a tak odvážný. Ne, blbost. I must Byli not bez Tady- tak, chtěli bez tak draka. Nebysme mohli, hele. Ale oni by nám vyžrali asi. Musíme jít na mitko. rally to me. Pro 18. Tak co? Tak takhle no. Master. Je to nejvíc sere, ty vole. A do prdele. To takový damage jsem nechápal. Indadí to nechápala. To už máme prohraný, ne? Asi jo. Mají velký damage, ty vole. Kde je Kasadin? AFK? Ne. Oni nám to propušou úplně v pohodě. Hlavně to neumři. To je v prdeli. Krávo. To byla vyhraná hra, to tak. Byla no. Byla. Až já je vyženu, jako si dělám prdel. Já ji zabiju. No a přijde ještě jedna barda a už je to potom. Musíme Jsme defovat. to potnout první. Jsme hnedka mid. Hnedka. To neuděláme teď, tak jsme prdeli.
mám napsat Alamid. I will protect you. Stay at the vanguard. Pojď Darko, ne? Ever vigilant. No musím chránit to. Protože oni nám dají backdoor. To znamená. Běž ho tam. On se něco Zase, děje. všichni vypadněte. Špatný kůň. Full itemy mám. Kde seš? Já radši zůstanu tady nahoře, jo? Jo. Tyjo, tábere. A musím postavit. Jdej. Nesmí se dostat tam. A do prdela. Onem, spavni se, prosím. Já Prosím. musím armor. Tak dělej. Do minionu musíte. Minioni. Your inhibitor is respawning soon. Mám tady radši zase zůstat? To není dobrý nápad, taky. My Řezáme? musíme vyřezat. Proč dáváš hned tu ultinu? Protože je chci zabít hned. Tak on ti spíš uteče. First light approaches. Yes. Teď máme poslední šanci. Chosen of the sun. To teda. A to budu muset asi natankovat. Nebo... I to musíme úplně celý rozbít taky, úplně komplet. No no, no no. Bijeme do toho, ne? Musíme zpátky. Jo. Enemy rampage. Kasadina zabili. Aha. Tam hraje. Rampage. Že ho nezabije. Your inhibitor has been destroyed. Jsem tady. Jak to? Jako bych to neříkal, že půjdu backdoor. Ty vole. A to bylo tak teda. Nikam nechoďte daleko. Musíme stát tady v kruhu. Jo. Jo, to tak jsem chtěl. Ale to